a Štěpánka Handíková. Dobře. A Klára Kubíšková. Pokračuje do druhé fáze. Je, to si moc najela. Ten to střihnul tam. Ta druhá část. No, to je dvoufázový skákání. Hnedka je druhou část, tohle jde moc pomalu. On je potřeba čistý. No, ty jo, dobrý. Dobrý. Viděli jsme čistý parkour v podání Elišky Černé a Rondy Obrovské. Čas v druhé fázi byl 34,88 sekund vteřiny. Na parkouru vítáme jezdkyni Alenu Konečnou a jejího 15-letého Vlachanem a Kolem. A ještě dodám, že tato dvojice reprezentuje sportovní klub Zlaté.